Vážení a milí spoluobčané, dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil na prahu nového roku 2025. Rok 2024 již nenávratně odnesl čas, ale jistě máme všichni na vzpomínat. Každý jsme si z něj odnesli mnoho zkušeností a zážitků a je jen na nás, jak s nimi naložíme. Máme za sebou rok plný významných událostí, ale také rok běžných každodenních prožitků. Prožitků, které nás v mnohém obohatily, pobízely k vzájemné spolupráci a pomoci, či dodávaly cenné zkušenosti do budoucna. To vše předurčuje naše životy a ukazuje nám cestu, kterou bychom se měli dál ubírat. Před několika hodinami jsme přivítali rok nový, plný nadějí, přání a řady předsevzetí, ale také očekávání, jak se svět kolem nás bude dále vyvíjet. Je přitom všeobecně známo, že čím lépe známe svou minulost, tím lépe můžeme předvídat budoucnost. Moudrost a skutky našich dávných předků nás totiž dodnes bytostně ovlivňují. A také proto je důležité připomenout si jedno významné výročí, které nás v tomto roce čeká. Letos totiž uplyne 120 let od objevení pramene Poděbradky. Přesně 1. srpna roku 1905 vytryskl z vrtu na nádvoří Poděbradského zámku silný pramen minerální vody. Právě tento objev dal našemu městu nezaměnitelný ráz oblíbeného lázeňského centra. A hlavním léčebným zdrojem se přitom stala naše přírodní minerální voda Poděbradka. Každý z nás jsme zvědaví, co nás v novém roce v životě čeká. Zdali se budeme úspěšně ubírat směrem, který jsme si předsevzali, nebo zdali budeme muset vyvinout velké úsilí, abychom svých vytčených cílů dosáhli. Je přitom důležité být obklopen lidmi, se kterými si rozumíme, kterým můžeme věřit a kteří nás mají opravdu rádi. Také vedení našeho města čeká celá řada úkolů, které jsme si předsevzali a na kterých budeme usilovně pracovat. Vážení a milí spoluobčané, z celého srdce přeji vám všem do nového roku 2025 především pevné zdraví, mnoho lásky, štěstí a spokojenosti a tolik potřebnou radost ze života. Mějte se krásně.